na Sofinku, který vyhrál svoje nějaký tří jízdy. Takže zatím na vysvět první mám Aveta Bradina Sousedíka. Radím Sousedík zatím na dvojce a postým. Matěj Kolbrý na místě předtím a Filip Urban Olympustým zatím na čtyřce. Zpátky našeho závodu Dominik Topinka už s náskokem nějakých dvou tří deplek jede pro postup do velkého finále. Na místě druhým je tam Radim Sousedík, trojka Matěj Chalupný a na čtyřce Filip Urban.